Ahoj, já vás zdravím, tady Račníš a vítám vás u Scryingu, což je věštění z krystalu. No a uvidíme. Uvidíme, co se dneska a v téhle věštbě zobrazí. Mám tady takové ty dva své největší krystaly. Tenhle ten je novější nebo novější ve smyslu, že jsem si ho pořídil. A je pro mě takový jako nabitější informace, takže možná se do něj podíváme dřív a možná, že budeme věštit jenom z něj. Tak já se na něj naladím a uvidíme. Uvidíme, co mi k tomu přijde, jo? Tak, já se teď budu věnovat tomu krystalu, aby v něm viděl to, co potřebuju vidět. A to, co potřebuji vidět, je to, co potřebujete vědět vy. Neříkám, že vy všichni. Možná jenom někdo. Každý má svůj oblíbený pořad, takže předpokládám, že koukají ti, kteří mají rádi krystaly. A ti, kteří v krystaly hledají odpovědi. Tak. No, já tam vnímám jakousi stupnici. Stupnici, která ale nemá jasně vysoké stupně. Kdybychom si to představili jako schodiště, každý schod by byl jinak velký a přitom opticky by ty schody vypadaly ne jako schody, ale jako šikmá plocha. Že je tady klamné zdání, klamné, protože hezké, ale vlastně stěžuje to ten výstup, jo, že když uvážíme, že každý schod je jinak vysoký, když uvážíme to, že nejsou vidět ty schody, tak se o nich velmi špatně půjde. A mě pod tou informací chodí, že je tu uspěchaný nějaký postup práce. Možná jste něco nového vymysleli. Jo. A A teď to chcete dát honem rychle do praxe, protože to je nějaká novinka. Jo, to je třeba jako v případě mých nových pořadů. Jo. Ale vy tam máte něco neošahaného. Líbí se vám, že je to nový, jenom nemáte prochozený cestičky. Dává vám to už trošku smysl. Tím, že nemáte prochozený cestičky, tak znáte jednu, dvě, ale v té praxi jich budete potřebovat mnohem víc. Jako třeba, nevím, 10, 15, 20. Je to jako kdybyste s nedostatkem znalostí a vědomostí chtěli přednášet ve smyslu, že právě třeba umíte jednu nebo dvě oblasti, které přednášet můžete, a dalších 20 ne, a zrovna tam budou třeba studenti, kteří vás budou svými otázkami tahnout úplně do jiných polí, ve kterých jste třeba nikdy nešli. A jedna věc je, když se to děje a jste pevní v kramflecích, a druhá věc je, když jste všechno vložili na ten efekt, na to, jak to vypadá. Jo. A teď je to jenom příklad, jo. Může to být cokoliv jiného, třeba rozjíždějte nějakou novou službu. Takže to uspěchání je, že jsem mohl nechat věci uzrát díl. Teď mě to, když to říkám, tahne do minulého týdne, kdy jsem dělal nějaké věštby. Toto je tomu podobné, ale už tady vidíme jakýsi důsledek, co znamená, přestože jsem měl být opatrný, tak jsem nebyl, zvolil jsem tu druhou cestu, tu neúplně optimální,
A vlastně se mi to vymstilo. Vymstí. Vidím tady útočníka s nožem, to se mi zdá už jako úplně jiná věžba, ale počkám si, třeba se to ještě nějak spojí. Útočníka s nožem, ale ten nůž je tady jako duchovní nástroj. Není to, on ho drží, nevím, jestli to můžete vidět, nevidíte, to nejde vidět. On ho drží a je v běhu. A ten bojovník není úplně nejmladší, je docela starý. Chce pokořit nějakého soupeře. Ten jeho nůž je nový. A jsme zase u toho, ten jeho nůž je nový. A teď si říkám, ku příkladu já, jo, mám v kuchyni pět nožů, všechny jsou starý a tupý. A tuhle jsem vzal někde něco na návštěvě, nějaký nůž a málem jsem se pořezal. Jakože, wow. Radžníši, by si měl taky někdy naostřit ty nože doma, se učíš řezat s tupýma nožema a pak tady vezmeš jeden ostrý a jsi překvapený, že jsi ufik málem pět prstů. Takže ten nový nástroj může být také součástí toho, jo, že koupil jsem si něco nového, nějakou novinku, chci to hned využít v praxi a ono to má najednou jiné vlastnosti, než jsem čekal, a najednou to dělá jinak ty věci, než jsem čekal, že to dělat bude. A je to jako kdyby si truhlář koupil pilku a prostě zjistil, že řeže rychlejc, než si myslel, a ují, a má prst pryč. Třeba. Jo? Nicméně tady vidíme někoho, kdo útočí tím nožem, co znamená, je to jenom v tom případě, že chci předvést něco, co mám krátce, ale nejsem s tím zžitý. Měl jsem dát víc času tomu se s tím seznámit. Trošku mi to přijde, a zase to stáhnu na sebe jako na kartáře. Když si pořídím nové karty, tak s nima nemůžu jít hned vykládat. Jo, musím se s nima zžít, musím si je prohlídnout, přečíst si knížku k tomu, jak to bylo myšleno, co s tím všechno lze, nacítit si ty archetypy, po případě texty, protože dneska je poměrně dost textových karet. A musím projít otázky základní s těma kartama, zodpovědět si s nima něco, odžít si s nima něco a pak je dám jako do praxe, jakože je začnu používat pro druhý. Jo, ale přeskočil-li bych tenhle ten krok, no tak tady budu koukat do karty a budu si říkat anděl vědomostí. Tomu vůbec nerozumím. Asi se máš učit z knížky. A přitom to může znamenat něco jiného. Jo, ale koukal bych na to, proč tady je ta žárovka a proč tady je ten bordel z té knížky, proč tam jsou ty noty, tady je nějaký míč. Jakože vlastně já bych měl mít zodpovězený všechno ohledně té karty pro sebe, abych s ní mohl jít vykládat. Jo, takže stejně to bude asi i u vás. Jo. Nevím, koupili jste si novou navigaci, nový telefon a najednou jste chtěli být machři a bohužel nejde to, protože něco vám tam uniklo. Teď tam ale samozřejmě může být ještě ta varianta, že jste si pořídili něco, s čím jste si mysleli, že zlepšíte svoji situaci a teď jste zjistili, jak komplikovaný to je a že potřebujete aspoň víkend na to, celý víkend na to, abyste tomu věnovali pozornost, čas, abyste to mohli začít používat ve své profesi. Takže ještě druhá odnož v té věžbě je, že vy sami potřebujete čas na to poznat nějaký nástroj, abyste s ním mohli vůbec pracovat. Tohle to vnímám hodně jako u podnikatelů, jo, že potřebují něco nového a rychle s tím potřebují začít pracovat. A teď jako kde vzít na to všechno čas? Já to znám, přátelé. Tak, co dál? To je asi všechno. Mně přijde, že to důležitý bylo řečený, že jste to vstřebali určitě rychle. Tady nebylo nic složitýho, ne. Možná byste mi mohli napsat do komentářů, s čím jste se takhle naposledy potýkali a pokud to posloucháte, s čím se právě teď potýkáte. Jo, já jsem si tu lečet vaše komentáře u předchozího videa, tak to není, že bych je jako nezaregistroval. Ještě tady vidím písmenko L, možná se to bude týkat nějakého Lukáše hodně tady. I když předpokládám, že Lukášů tady moc není. Lukrécí možná. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.